V dnešním dílu pořadu Svět okem Raptora se podíváme, jak starověká Olympie láká turisty, aby si prohlédli rodiště olympijských her. Tematické muzeum v prvním dvojím olympijském městě na světě demonstruje věčného olympijského ducha. Legendární francouzský designér vyrobil olympijské medaile z částí Eiffelovy věže. Více než 800 čínských kin nabízí pohlcující zážitek ze sledování olympijských her. Vysílání Paříže 2024 ve vysokém rozlišení 8K od společnosti CMG přináší divákům pohlcující zážitek. Zatímco špičkoví světoví sportovci bojují o medaile na právě probíhajících letních olympijských hrách 2024 v Paříži, archeologické naleziště starověké Olympie, kde byl zažehnut olympijský oheň, láká turisty z celého světa, aby se podívali na místo zrodu olympijských her. Τα αγωνίσματα δεν ξέρουμε ακριβώς πόσα ήταν, γιατί υπήρχε και το πένταθλο που συνδύαζε κάποια αγωνίσματα. Ουσιαστικά όμως είχαμε αγώνες ανδρών, αγώνες παιδών, συνδυασμός αγωνισμάτων όπως ήταν το πένταθλο, οπλιτοδρομία και βέβαια αρματοδρομίες που ήταν το μόνο αγώνισμα που δεν γίνονταν στο στάδιο αλλά στον υπόδρομο της Ολυμπίας. Παρακαλώ. Zatímco sportovci z celého světa předvádějí své nejlepší dovednosti na olympijských hrách v Paříži 2024, Pekingské olympijské muzeum v 8200 km vzdáleném prvním dvojím olympijském městě na světě představuje zvláštní vzpomínky města na olympijské hry a demonstruje věčného olympijského ducha.由1394件展品和大量精彩图片、视频画面组成，通过大型场景复原、多媒体沙盘和实物展出等多种陈列形式，全方位展现中国和2022年冬季奥运会的奋斗历程。我申办、筹办、举办2008年夏季奥运会专题展、双奥冠军墙专题互动展区，吸引了许多小朋友。到这儿来就是为了看这些运动员们的精神，然后本人也特别喜欢的运动。北京奥运博物馆还设置了特色展示区域，包括中国范本，360度的来观赏火炬的各个部位的细节，登上了珠穆朗玛峰的顶峰，将奥运圣火首次在。我看过了08年的北京奥运会，也看过了22年的冬季奥运会，两届奥运会给我的感觉都很震撼。今天来这个北京奥运博物馆，看到了很多奥运冠军的事迹，感觉也很震撼。暑期旅游高峰，北京奥运博物馆也专门组织了一些特色研学活动、临时艺术展，还有。Předseda Mezinárodního olympijského výboru Thomas Bach uvedl, že přínos Číny k úspěchu olympijských her v Paříži v roce 2024 je obrovský.
China's contribution to the success of the games is manifold. There are first of all the great Chinese athletes who we will see shining now in the next 16 days. There is a great cooperation, partnership and friendship between China and the International Olympic Committee. And there is the great contribution of Chinese technology to the success of the games, in particular regarding the Alibaba cloud technology, of which the audience worldwide is greatly benefiting, and the cooperation on AI, of which the entire Olympic movement around the globe in all the 206 national Olympic committees will greatly benefit. Ke sjednocení lidí z různých prostředí prostřednictvím společných olympijských hodnot a podporují globální harmonii, řekl David Laparchant, prezident Mezinárodní cyklistické unie, světového řídícího orgánu pro sportovní cyklistiku. We are all on the same boat, and our common goal is that the Olympic Games will continue to be the Olympic Games. And for this, it's change or be changed, and we have to change. And that's why the Paris Olympic Games are really the first Olympic Games with a new norm, with a reduction of 60% of the carbon footprint in comparison even with London. So that's huge. Paris has done an amazing job to reduce the carbon footprint, to be sustainable. De Coubertin has renovated the Olympic Games in 1896. And I would say that the Paris Olympic Games 2024 is a kind of also renovation to bring them in the modern area with more sustainable games, aligned with the agenda, the IOC agenda 2020+5. The goal is clearly to bring a new asset for the IOC, but to also speak to the people where they are. And today we have a lot of gamers, even among our athletes. So we also believe that we can share the Olympic spirits, the Olympic values among, I would say, these new community and this community of gamers. So that's a long journey, and we'll make some new announcements in the next coming days or in the next coming weeks about the future that will start in 2025. To bring our Olympic values that are clearly to bring people together, whatever is their religion, whatever is their sexual orientation, whatever, the color of the skin and so on. So that's clearly the Olympic Charter. The sport is, in fact, a tool to unite people. Today, there are many reasons to divide people. And with the Olympic Games, with the sport, with the Olympic movement, we want to bring people together. That's our mission, and I'm sure the Paris Games will be clearly wonderful for that. And we'll see a lot of countries together, even if they are not, if they disagree, if they're in a war, they will compete in a fair way, and that's the power of sport, to unite people. Vysílání olympijských her v Paříži 2024 společností China Media Group, které využívá pokročilé technologie včetně umělé inteligence a ultravysokého rozlišení 8K, přináší divákům po celém světě strhující audiovizuální zážitek.
在奥运场馆放置的摄像装备，我们可以用来捕捉高清的内容。这里看到的画面是我们在上海奥运资格赛期间做的一个子弹实验的效果。当运动员他滑行到这个区域的时候，我们可以快速的去选定精彩的瞬间的那一帧画面。这个时候呢，我们这些原始的素材，就是从18台相机拍摄的同一帧的画面，会上传到云端进行3D 的建模和渲染，最终呈现出这种丝滑的旋转的子弹实验效果。就是那个子弹时间的东西，这就是子弹时间。超大规模市场就是培育了我们的这个超大规模的数字平台他们可以具有辐射全球的能力。数字技术的新赛道上，我们是具有竞争力的。尤其是近年来，国家呢一直在服务贸易的促进政策上持续发力，服务外包示范城市服务贸易创新试点、数字服务出口基地等等这些开放平台的建设，发挥了先行先试的作用。Jedinečná kombinace luxusu a historie bude určovat medaile olympijských her v Paříži v roce 2024, protože organizátoři do konečného designu zakomponovali kov z Eiffelovy věže. L'Hôtel de la Monnaie de Paris est en plein cœur de la capitale, en plein cœur des Jeux. Il était logique pour un organisme qui frappe des médailles de raconter l'histoire de la médaille olympique sur la base notamment de nos collections, puisque nous avons ici à la Monnaie frappé à de très nombreuses reprises les médailles des Jeux olympiques, notamment de Paris, mais aussi d'Athènes, donc les premiers Jeux en 1896. Donc la logique voulait qu'on raconte cette histoire de 1896 à 2024. Alors c'était un grand honneur et en même temps pour moi c'était complètement légitime que ce soit la maison Chaumet qui fasse le design de ces médailles. Pourquoi? Parce qu'on était la maison, le joaillier le plus ancien sur la place Vendôme. On avait aussi 244 ans d'histoire et donc au sein du groupe LVMH, ça nous paraissait légitime que ce soit Chaumet qui fasse justement le design de ces médailles. Paříž nově definuje olympijskou atmosféru prostřednictvím celoměstských fanouškovských zón, které se rozšiřují mimo stadiony a vytvářejí otevřenější olympijské hry. Tour de Eiffel, it's beautiful, and the city of Paris is beautiful. That do attract my attention to table tennis. Regularly we don't have so great players.
Just to see the events, to see other sports, to get the big screens and to share with friends and family. That's great. There are many tickets available online that you can buy, so I don't think it's a problem. Více než 800 kin v Číně nabízí přímé přenosy vybraných událostí olympijských her v Paříži, což divákům umožňuje ponořit se do děje, zejména u populárních událostí, jako je finále mužského fotbalu, semifinále ženského volejbalu a finále mužského a ženského stolního tenisu.很关注这个相关的体育赛事，家里面电视的屏幕比较小，这一次屏幕就更大了，看的时候那个氛围会特别好。第三方的平台猫眼淘票，然后在主页面上有一个预约放映，点进去之后能够看到影院的关于赛事的排期。这次我们是首次跟奥运会这种大的赛事合作，有的赛事播放的时间是凌晨，我们延长了主要的观赛的一个时间，准备了小的红旗，就是提供给观众，然后在比赛的那一刻吧，就是大家共同欢呼，感受整个赛事的氛围。